města a provovat jako město nevypadá asi úplně optimálně, když další konáme, jak by vypadat teda vypadá. A dokud tady nebude nějaká politická poloha s tím majetkem něco dělat, tak se v kontextu těch klesajících příjmů a rozpočtu nehneme nikam dobře. Já velice stručně k tomu komentáři toho majetku svého polu nadbytečného. Víš, že i v době, kdy jsi byl v radě, tak byla určitá snaha, pokoušeli jsme se prodat objekty třeba kina nebo i společenského domu a bylo to neúspěšné, protože nikdo víceméně neprojevil dostatečný zájem o to, nebo vůbec zájem o to koupit. Takže jenomže ty snahy tady v minulosti už byly, ale zatím nebyly úspěšné. Ty chceš reagovat? Já si myslím, že to nebyla příliš, že ta snaha nebyla příliš silná a příliš velká. Já si pamatuju na zastupitelstvo, kde nás zejména Ondřej Vaculík přesvědčoval, ať koupíme starý zámek s tím, že prostě rada města připraví prodej ostatní nějakého jich majetku, který dneska má, když to týká kina, lave a můžeme do toho zasazovat cokoliv. Nikdy od té doby už to z rady takovýto záměr nepřišel a nebyl ani diskutován. Takže já velkou snahu vedení tohoto města dostat tomu slibu, který tady byli dnes, kteří zastupitelé Armáni, aby nakonec byl ten prokoupy starého zámku nosovali, tak nikdy už to B, které tady zaznívalo, že město bude racionalizovat a optimalizovat majetek města, tak už se nikdy nestalo. Jenom prodej, ale třeba hospodářství může být třeba pronájmen. Podívejme se na budovu kina, jakým způsobem městní hospodařeno na několik minulých let a myslím si, že ta budova má větší potenciál, než jakým způsobem se využívá. Děkuji. Ještě někdo v závěrečném účtu a zúčetní závěrce? Nevidím nikoho, takže pane předsedo. Jo, pardon. Pan Pervan byl odpověděl, proč nepřijde s nějakým návrhem, jak bychom to mohli využít. Zatím se jenom diskutuje o tom, že teda by se to mohlo pronajmout a přijde a konkrétně, co by se nechal dělat. Já řeknu hned návrh na to strašně uzerovat v místním tisku před realitní kanceláře na výkup pro nájmu. Já si myslím, že by šlo hledat snaha. Já tady nevidím ani tu snahu hledat nějaký pronájem, nebo nějaké užitkování racionální do budovy a už jenom ta vlastní snaha by se to rozhodně osvědila. Nevím si představit, prostě rada tímto způsobem nejedná. Já už jsem na téma kino mluvil několikrát v minulém období, kdy jsem inicioval, když se s tím něco dělalo, byl tam městskou práce, pronájem někde 50 tisíc, kde se využívala jenom to koleje, tam musí být elektronní část toho prostoru kina. A faktický možný budovy kina nedokázal, stále opravdu nebyla. Bylo to jenom takový, řeknu, nouzový řešení. To je odpověď na to. Kolega Pelinka. Já myslím, že by to nebylo tak, že by se úplně ale nesnažila. Byl tady návrh Petra Koukala znovu dělat z toho kino, vyšel z toho rozpočet, který nás všechny porazil, většina z vás tam byla, takže víte, jaký ten rozpočet byl, tak já bych neřešil, já jsem třeba proto byl, aby to kino se vybudovalo, ale bohužel takový rozpočet na to město nemá, takže jako lidé říká, není možný říct, jako, jestli to jako vůbec s tím nic nedělá. Snaha byla, že jo, ale jako není problém přijít nějakým pronájemcem nebo s někým a můžeme se tady o tom bavit, jo. Proč to dává přes realitu? Problém má peníze realice. Je tam sklon a tak dále. Nemůžeme to máme
investice přes 8 milionů obnova byla. Takže za to město nemá. Pan Ronaldo, jenom tu budou je pár. Tak je tam stále. Já si myslím, že budova ti asi zásluhuje samostatný bod na jednání zastupitelstva. A proto dávám poměr, aby na příští nebo přes příští zasedání zastupitelstva byl tento bod zařazen. A my jsme si k tomu řekli, ale projednávat to teď v souvislosti s tím je jednou no. Postupáno, že to šlo vlastně. Dobře, takže určitě jste samozřejmě slyšeli. Ještě někdo k tomuto tématu? Nevidím nikoho, tak poprosím dvě usnesení, pane předsedo. Usnesení číslo 1. Zastupitelstvo města Hlodovice podle paragrafu 69 odstavce 2 a 3 výše uvedeného zákona bere na vědomí složení slibu člena zastupitelstva Ing. Jiřího Autorského. Tak už mám prohlasováno. Je moc. Zastupitelstvo města Hlodovice schvaluje program zasedání zastupitelstva. Zastupitelstvo města Hlodovice projednání podle paragrafu 84 odstavce 2 písmeno B zákona 28/2002 o obcích obecního zřízení ve znění pozdějších předpisů schvaluje určitý uzávěr města Hlodovice sestaveno ke dni 31.12.2019. A usnesení číslo 6. Já bych hlasoval teďka tu závěrku a teď potom ten závěrku. Takže kdo je pro toto návrh usnesení? Na základě toho, že jsme při schvalování rozpočtu
dosáhnout určitých úspor, tak my jsme se samozřejmě těch úspor snažili udělat co nejvíce. Asi největší tu úsporu je ukončení pracovního poměru s jedním strážníkem, který tedy končí 36. Takže tady je určitá úspora, která nám naběhne poprvé určitou setrvačností. Dále jsme ukončili od dubna dohody na sledování kamer, protože v dnešních hodinách jsme nechávali sledovat kamery brigádníky na dohody, tak ty taky skončily. Strážníkům jsme v podstatě nevyplatili ani korunu na odměnách, jak to tak vypadá, jak se to vyvíjí, tak asi ani nevyplatíme. A určitou formou úspory je i to, že jsme získali od nemocnice Hořovice, NH Hospital, nové vozidlo, čili to uspoříme také na opravách a údržbě, protože to starší auto samozřejmě, které nám bylo, tak to samozřejmě z pohledu údržby něco stojí a kolové žádnou údržbu vyžaduje. Takže to si myslíme, že jsou úspory, které se nám v rozpočtu samozřejmě promítnou, ale do této chvíle se samozřejmě promítnout zcela tak výrazně nemohli. Všichni víme, že v podstatě 90% těch výdajů, které dneska policie má, tak jsou vlastně výdaje na mzdy. Čili pokud bychom té městské policii těch 500 tisíc nevrátili, tak se stane to, že bychom museli propustit dalšího strážníka. Ten strážník by samozřejmě odcházel po dvouměsíční výpovědní lhůtě, takže to máme červené srpen, potom by dostal červené platy, takže v podstatě jako by tam bylo listopadu, takže ta úspora v podstatě mizí tímto. A další problém by nastal v tom, že bychom už nedokázali s počtem pod 11 těch strážníků udržet takzvaný nepřetržitý provoz. A v podstatě bychom nesplnili podmínku dotace na kamerový systém, kde vyložený nepřetržitý provoz byl požadován. Takže bychom pravděpodobně museli ještě vrátit dotaci na kamerový systém, což je zhruba milion korun. Takže já neschválením této částky pro městskou policii tu úsporu prostě nevidím. Čili pokud v tomto rozpočtovém opatření tato částka bude chybět, anebo vůbec rozpočtu městské policie bude chybět v roce 2020, tak to víceméně ohrožuje vůbec fungování té městské policie, tak jak jsme původně zamýšleli. Takže já samozřejmě se nebráním jakékoliv diskuzi o tom a hledání úspor, ale pojďme se bavit o hledání úspor rozpočtu 2021. Tam samozřejmě ten prostor můžeme hledat, můžeme udělat rozbor veškerých výdajů, můžeme to analyzovat, tam rozhodně takovou analýzu odpoluju, s tím problém nemám, ale na rok 2020 nedokážeme. Pokud jim ty peníze nedáme, tak tu policii prostě budeme paralizovat. A to si myslím, že není dobře. Máme tady jak paní velitelku městské policie, takže tě mám samozřejmě k dispozici, když jste většina z ní už diskutovali na tohle téma. Pozvali jsme si i představitele policie České republiky a vítám pana velitele Vytáčka, který po rozhovorech, které jsme spolu vedli, fungování městské policie tady nás samozřejmě kvituje a v současné době prostě tu městskou policii v tom rozsahu, tak jak dneska funguje, prostě nahradit nedokáže. Takže to jsou argumenty, jo a ještě paní mluvčí policie České republiky, dříve za okres Beroun, teď už tedy v Praze, jak jsem se dověděl, paní Marcu, mluvám se, že jsem s ní nezačal. Tak, čili to je,